Bystrice na Moravě do zámku, kde připravuji muzeum loutek. Je to z mé sbírky výhradně. Strašně dlouho jsem se snažil nějakým způsobem tu sbírku někde prezentovat a 5 let to trvalo a teď se to konečně povedlo. Je to naprosto šílená práce, tak já si beru každý pátek už několik pátků dovolenou a pracuji tam od čtvrtka od noci do neděle do noci, abych to zvládnul a příští týden v pátek je tam otevření, takže vás všechny jsou do letnice. Je tam nejenom krásná krajina, nádherný park, spousty vína, ale budou tam docela bezvadný loutky, aspoň. Já je sbírám 40 let, takže doufujeme, že to bude v pořádku.